Vážení přátelé, dámy a pánové, dnes je velice důležitý den. Dnes můžete volit do komunálních a senátních voleb. A já tady stojím s naší kandidátkou na Vysočině, úžasné Vysočině, kde jsme strávili 4 skvělé dny a děkuji všem, kteří přišli na naše mítinky. Paní Naďová se celý život živí prací. Je to matka 2 dětí a bohužel měla tu smůlu, že zná Babiše. A polistopadný kartel jí zničil život. A teď tady stojí jako naše kandidátka, reprezentantka bezpráví proti člověku, který se celý život živí politikou. Takže chci vás poprosit o její podporu. Je to pro naše hnutí důležité. Přijďte k volbám a podpořte naši kandidátku Janu Naďovou. Já vám za to moc děkuju. Já vám děkuju za hlas a společně ten senát rozhýbeme. Děkuju.